Takže ahoj všichni, já vás tam u tohoto vlogu, nevím jak přesně tohle vyjde, ale to nevadí. Začínám ten vlog dneska a budu pokračovat zítra a bude to vlastně o tom, že se stěhuji nahoru do toho pokoje, takže to bude takový menší simdej, lomeno co dělám o koronavirových prázdninách, že jsem oddechna. Se omlouvám, já se právě jakoby dotáčím video, který má vyjít ještě předtím a musím ho vydat 100% zítra, takže musím pracovat strašně moc teďko na tom. Já jsem vám ukázala, jak to vypadá. Ten pokoj předtím, než se sem dají nábytek, tady bude komoda, tady bude skříň, takže takový menší room tour tady. To jsou všechno moje oblečení, já to musím zítra vytřídit a říct si, budu nosit, nebudu nosit. Nebo všechno není moje, jsou v těch pytlích i ilči, ale tak, takže takhle jsem přijde stůl, který tady ještě není, ale zítra se sem stěhuju, takže takhle to tady vypadá. Tam jsem zase jenom chtěla říct, ne, že zase se uvidíme zítra, takže asi tak, no. Uvidíme se zítra, mějte se krásně a já se vám teda ozvu zítra, což už jsem řekla tak stokrát, ale nevadí, takže zítra, ahoj. Takže dobré ráno všem, dneska už je 21. března a je právě nějaký 10.45. A já jsem se rozhodla dnešek vlogovat, protože já budu se stěhovat, stěhuju se ze spoda z mýho pokoje, jsem nahoru do mého vlastního pokoje, mám poprvé za svých 15 let vlastní pokoj, takže jsem strašně natěžená, že jsem konečně jdu. A tak, no, takže mám to dneska z vlogu, bude se hlavně jakoby uklízet, bude se třídit oblečení, spousta oblečeního. A tak, no, takže to vám dneska ukážu, bude takový jakoby odlečení, vůbec nevím, co z toho vznikne, jestli to vůbec vydám. Protože já si fakt budu jenom uklízet, ale mě třeba hrozně osobně baví videa, když se někdo stěhuje, nebo když si někdo jakoby uklízí pokoj a tak, nevím, proč mě to baví, ale hrozně to uklidňuje, nevím proč. Já zase kvůli tomu, že prostě jsou ty lidi produktivnější víc jak já a prostě oni uklízejí a já jakoby ležím v tu dobu v posteli a čumím na to, ale to je jedno. Mám tady ty pytle za mnou, jsou pytle s oblečením, který si musím protřídit, který jsem nenosila třeba už takový 6. třídy nějaký, jo. Ale to všechno v těch pytlech, takže to nějak musím udělat. A tam mám taky další hromadu s oblečením a dole mám ještě celou skříň, protože mám tady od včerejška, od večera komodu a skříň. A já vám to asi nevím, jak vám to ukážu, protože já pak chci dělat takový room tour, až to bude celý nějak hezký a hotový. Nevím, jak to udělám, abych vám to, jako já vám to asi ukážu, já prostě pak vám udělám room tour. No. A to je asi, že zase bych vám takhle řekla k úvodu a užijte si zbytek vlogu. Já jsem vám chtěla ukázat můj styl v 6. třídě. Připravte se, fakt teď jakoby dejchejte, jo, protože tohle prostě styl Nosková 2000, nebudu počítat to, protože jsem líná, ale je strašný, 3, 2, 1. Jakoby, pánové, já jsem nosila takovýhle barevný, jakoby, kalhoty. Jakoby dřív mi bylo ještě volný, jo, mě jsou volný už jenom na lítkách, ale jsem trošku sloustla, malinko, trošku víc, ale jakoby tohle jsem já nosila, jo. A prostě já jsem se připadala hrozně dobře. A víte, proč jsem tak chodila? Protože jsem ještě dávala na rady mojí mámy a oblíkala jsem se podle stylu mojí mámy. Takže proto jsem chodila takhle. Koukku, já nevím. No, mě to teda osobně nevadí, ale... Máš to dá na pár lidí? Jo. No, tak to si po mně, no. Já se bojím, ale já jsem si to bude dobrý.
taky nemáchám. I ve střední Evropě můžete celoročně venku pěstovat rostliny, jejíž domovem je jižní polokoule. A jaké to jsou rostliny, to už nám poví Tomáš Procházka. Tomáši, jak je vůbec možné, že i v našich podmínkách takové rostliny stavují? Zatím jako pálí to dost. Takže já jsem se teď takhle... Volá mama? Takže já jsem už dojedla, já jsem se musela na chvilku lehnout, protože jsem strašně přejezená a bolí mě břicho z toho, jak to bylo extrémně pálivý, ale já to mám ráda, ale prostě nevím. A teď tady koukám na můj bordel v pokoji a koukám tady na moji oblíbenou valentinku, takže tam to dokoukám a půjdu nahoru pokračovat, protože jsem teď měla nějakou pauzu. Počkej, co? Jo, takže prostě pak půjdu pokračovat, no. Takže se vám ozvu zase nahoře. Já jsem musela ukázat, to je to tričko, který jsem dostala třeba jakoby, já nevím kolikátinám, 11, 12, 13, já s tím o tom, ale on tady dýchá smysl se do... A úplně, typa, jakoby je mi to, jo, ale je úplně, no, nulný. Tak to jsem vám musela ukázat, prostě se pochlubit s mým tričkem. Já jsem chodila hodně hezky oblíkena, víte? Dřív. Mám teda hotovo s tím, teď ne toho, s tím způsobem, že tohle je kupa oblečení, kterou jsem si vyklidila. Tady mám oblečení všude, tady to co jakoby dám pryč. Takhle, bordel, je to strašný bordel. A já jsem tady včera jakoby vysávala, tady prostě jasný bordel, takže to musím si vysávat dneska znova. A už tady mám leštěnku, nebo mám jenom řekla prostě, že jsem vzala leštěnku, takže jsem si vzala leštěnku. Takže jdu leštit nábytek, čímž myslím tady z tu komodu, která mi teda včera přišla, no jako by ona sama nepřišla, ale chápu se, to si vyleštím ty šuplíky a tak, ale tam jako není bordel v tom, ale radši si to udělám. A skříně, jak si můžete všimnout, tak tady chybí jedna ta část, protože ona by jako, takhle se to otvírá logicky, a ona, to je tam. Ale on ten jakoby truhlář měl ty panty. Tak jsem zvědavá, jak to stihnu, jak to zvládnu, ještě se chci dát už rovnou. Už tady dneska se spát, že si sem přinesu i postel, ne, povlečení a peřiny a tak. A uvidím, no, už si to tady trošku i vyzdobit tím způsobem, že si sem prostě přinesu věci zespora. Je, já se zvědavá, že ještě musím udělat stůl, no tak to asi nestihnu vyzdobit. Teď máme přestávku, nebo mám přestávku a jdeme si dát desert, který udělá máma. To jsem perý, takže můžeme to udělat. Něco? Ten, ty. Co? Máš to výborný. Fakt, že jo. Mě to nebaví, jako, ale absolutně mi to nebaví. Přijde mi, že to vůbec neutíká. Já tak nesnáším, ale fakt nesnáším balení. Takže tohle je prostě skoro jako balení a je to strašný. Já nevím, co budu dělat, že budu stěhovat do nějakého bytu nebo nevím kam jednou. Protože to budu umírat, já to tak nenávidím. Já tak ráda jako někam jezdím, ale nenávidím se balit na to. Ok, takže já tady mám nějaký chránič madrací, jakoby já nemám prostě radla na to ještě, povlečit, prostě radla. Takže uvidím tohle tohle. Teď si jdu dopovlíct to,
tuto, ještě to jsem pro nějaký prostěradlo, ale my nemáme jakoby na tuto postel prostěradlo, takže já si tam musím dát ještě nějaký provizorní. No a bolí mě strašně hlava, ale to je extrémně. Jenom rozloučit, ono už je 23.04, my jsme se začali koukali na Piráty z Karibiku a já musím ještě nějak dodělat trošku, no dodělat musím ještě rozpracovat víc to video, který stříhám teďkon a uvidíme, kam bude první noc tady, co na to zvědává. Tak mám dom zítra vědět, zítra si dělat teda tu ten stůl. Takže to bude taky dlouho. A tak, takže mějte krásný večer, já jsem 8 zítra. Večer. Zase na to nekoukáte večer, no prostě mějte hezkou část dne. Já to jdu právě v tu dobu na to koukáte. No to je jedno. Prostě uvidíme se zítra. Takže zatím čau. Dobré ráno všem, takže dneska už je den stěhování 2. Takže já jsem vstala, proto vypadám tak, jak vypadám. No a teď jsem se převlíkla do sportovního a jdu se na chvilku zacvičit. Ať to mám s Karpkou ráno, potom si jdem snídaní. Já jsem se šla pro skleničku vody, což je tip for you. Já bych si podám na skleničku vody ještě než něco, jak se tomu říkám. Snímte, nebo tak, protože ona vás to tak hezky nastartuje a fakt je to skvělý. Já bych se ještě ještě ukázat takový bordel, jo. To mám tady bordel. Notebook číslo 1. Stativ, hrozně moc tisíc kabelů, který všechny potřebuju. Myš, repra, který si pouštím písničky. Tady mám 1000 skleniček od vody, protože já vždycky jsem líná, no vždycky zapomenu si vzít tu vodu. Teda tu skleničku s vodou dolů a prostě to tak tam si další, což je zbytečné. A jedna v první noc tady byla strašně fajn. Až na to, že jsem se večer zase zbudila. Dneska musím dostříhat to video a je s tím strašně práce. A je tam takový problém, který se bude řešit, ale bude se řešit extrémně dlouho. Já jsem teda docvičila a je nějakých... Musím se jednou ukázat tam to. Neukázat, podívat se. 9.42, což je skvělý čas, protože já mám vlastně... já jsem si zacvičila a začala jsem se rychle vysprchovat. Začala jsem se rychle vysprchovat a teďkon teda si budu dělat snídaní, ale já vůbec nemám hlad, takže nevím vůbec co s tím, prostě jestli dám něco malýho. No, já jsem vám musela ukázat, tady ten bordel můžu ukázat, to je jakoby stěhování. Tady je strašný bordel, to nic nastřímu, tady je strašný bordel. A tohle to je bedna vzpomínek. Já jsem celou dobu tady mluvila do blba a myslela jsem si, že mluvím, jakoby, že to slyšíte, jak se tomu říká česky. Že to nahrávám. A ona se to nenahrávalo, takže super. Takže jsem jenom říkala, že jsem to s tím střihem vymyslela trošku jinak, takže to nějak se stříhám. Tady mám bordel, teď uklízím, já uklízím někde a furt je všude bordel. Je po 11, takže já bych tak do 12 chtěla dělat to video a pak se naoběda a pak si udělat ten stůl. Tam je extrémní borda teď v tom pokoji. Takže já jsem teď stříhala to video asi hoďku. Mám tak čtvrtinu, ještě to mám hotový. A teďkon jdeme se mnou a jdeme dolů. Já jsem teďkon zase stříhala a mám tady strašně, já mám to zukázat. Tady zase ten bordel všechen je z toho stola vlastně všechny moje věci, které už jsou přestěhované ze spoda sem nahoru. Mám to strašný bordel a musím to uklidit. Ale ještě tady nemám teda ten stůl, ten mi za chvilku jsem tato doufám dát, už to můžu skládat. A já mám strašný hlad, já jsem měla jenom polívku, vypadám úplně
Já jsem celá lekla, tyhle, protože to je komíné. A ona to je horký, logicky. Já jsem myslela, že se právě skřím. Já mám hlad a dneska budou řízky. Já jsem měla zatím polívku, takže se jdem podívat dolů, jak to vypadá. Já jsem jak jsem už úplně na stejno, ne? Proč jdem, já jdu k tobě. To by se, a to bylo vstavit. Ona to má uklizeno rozdíl vede mě. Já mám tady chci ukázat jí pokoj, protože ona určitě bude dělat někdy room tour sama, až bude youtuberka. Ne, ale to, ona prostě víte, co nechápu, ale proč tam má tyhle ty šaty, který nikdy nosit nebude, protože ona tam má prostě věci, který v životě nosit nebude. Ale prostě má je tam, a já to nechápu. No, takže takhle, no, takže ona tady má uklizeno a ty už tady máš ty věci ze spoda, nebo ne? No. Nemáš, dobrý, jsem se zvedl, že jsem pomalejší než Ilona, protože já jsem tak dává vždycky uklizeno, ale já to je bordelař. Já si myslím, že oni na mě něčeho koukají kvůli tobě. No, to je jistý. Já si myslím, že pokud někdo kouká na to ty vlogy, tak musí to být fakt strašně se nudit, protože tyhle ty moje vlogy jsou tam o ničem. Nevím. Kámo, proč mi ležíš ty postele? Rando. Ukaž, já to zkusit. Kámo, nelestám! Ty máš pěrový ponožky. No, opař se mi s těma Ilona nohama, až je špinavý. Ty jsi špulpa. Prej, v pohodě. Ale mě člověk nebaví. Já bych tě, já jsem myslela, že to bude... Já jsem se upřela. Ty je tvůj fake smích, ten co? Nebo fake? Ty, jsi fake celá, prosím tě. Takže já už mám konečně hotovo. Jsem úplně mrtvá a taky mi konečně po třeba 4 hodinách, co mě v kuse bolela hlava, přestala bolet hlava. Takže to je pozitivní. A mám tady ukázat, vám to ukážu. Prostě takhle to tady vypadá. Já vám úplně nebudu tak jako nějak ukazovat, jak jsem to udělala. Ten stůl je provizorní a mám ho ukázat tu židli. Čičino, padej. Super. Tuhle židli je teda úplně příšerná, vidíte, roztrhaná, prostě se na ní klouní. Tak to mám strašně dlouho, myslím, že jsem mi dostala asi v první třídě. Nebo tak nějak, když jsem prostě začala chodit do školy. Takže to už jsem mega dlouho a je to furt. Ještě mám dole na stěnku, kde mám fotky a tak, to chci dodělat, ale přijde mi tady takový, já nevím, chudý. Že tady mám prostě, ano, postel, to, ale takový jako nezabydlený, což je logický, ale já tady mám všechny věci, že jo, až na tu nástěnku. Ale to je prostě... A zase mě bolí zápěstí, já třeba mývám občas, že mě bolí zápěstí z ničeho nic. A jenom vždycky to praví, ne, z čeho to mohlo, jestli se nebolí. No, tady jsem si vodičku, protože jsem dneska umírala na bolest hlavy, takže jsem musela strašně být. Já myslím si, že tenhle vlog byl úplně takový jakoby nezáživnej, nebo spíše to pro takový ty lidi, kteří se fakt hodně nudí o karanténě a nemají co dělat, tak jen tady vezmu, já nevím, jak dlouho, ten vlog bude, jestli budu mít třeba 20 minut, 15, 10 pochybu, protože moje vlogy většinou nemají 10 minut. Já jsem se usprchovala. A už tady stříhám. Vřem to v movie makeru. Protože prostě... Nevím proč. Jo, vím, protože prostě mi to nejde v tom mém programu. Takže to tady udělám. A pak se tam do mobilu tam to dodělám. Aby to bylo jakoby hezčí. Dala jsem si tady skleničku koly, kterou jsem... neměla strašně dlouho, protože já jsem teď... já už od léta. Což je přes půl roku. Piju jinou vodu. Kvůli tomu, že já jsem byla v Itálii a tam se prostě kupovala jenom vodu, takže piju jenom vodu, ale to vás nezajímá, to je jedno. Chtěla jsem tady teda jenom tohle ukončit, doufám, že jste si tenhle ten vlog užil, nebylo to jako nic moc o ničem, spíš o ničem, jenom jsem uklízela a dělala jsem pokoj, ale aspoň mám jakoby nějakou památku na YouTube, že jsem tam pokoj dělala a že jsem uklízela. Doufám, že mi to tak jakoby vydrží v tom pokoji. No tak půl roku prvních určitě, ale potom, no. Takže si nějak užívejte ty korona prázdný den, no užívejte, snažte se to přežít, karanténu. A já se vám uvidím u dalšího videa. Mějte se krásně. A ahoj. Co to bylo? Prostě ahoj.